není mnoho škol, které by se mohly pochlubit tak dobrou pověstí, jako je plzeňská 25 ve Chválenické ulici. Dlouhodobě nadprůměrný zájem o tento vzdělávací subjekt ledacos napovídá, a tak určitě stojí za to nahlédnout pod pokličku této školy poněkud hlouběji. V současné době máme 29 tříd, 666 žáků a zhruba 72 zaměstnanců. Motto naší školy zní, chceme-li na dítěti něco změnit, pak nejdříve sledujme a zkoumejme, zda není něco, co bychom změnili raději na sobě. A já si myslím, že toto motto platí jak pro nás, pro pedagogy, tak je, myslím, vhodné i pro rodiče. 25. základní škola oslaví v příštím roce jubilejních 50 let a od nového milénia vešla do povědomí veřejnosti jako škola s rozšířenou výukou tělesné výchovy. Od druhého stupně pak se specializací na badminton a basketbal. To se pochopitelně odráží na úspěšných výsledcích chlapců a dívek této školy. Máme radost, že v těch sportovních úspěších, zejména v badmintonu, máme zhruba 20 medailí z mistrovství republiky, máme tady dvě mistryně republiky, máme radost, že z basketu nám žák hraje extraligu, teď tady za Lokomotivu, ale máme radost i z toho, že děti třeba vyhrávají různá utkání ve florbale, ve vybíjené a tak dále. Nejsou to jenom ty dva sporty, na které se zaměřujeme. Zdejší základka ovšem není zdaleka zaměřena pouze na sport. Od začátku tohoto školního roku se vedení školy rozhodlo obohatit svůj vyučovací blok o dva umělecké směry – výtvarný a hudební. Tato specializace je nyní dostupná již od prvé třídy. Každá škola musí přemýšlet, jak získat další žáky. A my jsme se rozhodli, že tady na Slovanech není otevřená rozšířená výuka hudební a výtvarné výchovy. Udělali jsme dobře, protože jsme nabrali dvě třídy navíc. To ale není zdaleka jediná změna, která se 25 během poslední doby dotkla. Zbrusu nový plášť budovy, relaxační centrum s výřivkami a infrakabinou, modernizace školní jídelny včetně kuchyně nebo vybudování informačního centra s knihovnou, nad kterým dohlíží dokonce profesionální knihovnice. To jsou další nezanedbatelné střípky v rámci rozsáhlé rekonstrukce a nástavby, která byla v minulém roce zdárně dokončena. To vše za přispění nemalých dotací z fondů Evropské unie. Máme tady speciální záliv, kam rodič přijede autem, dítě vystoupí, děti nemusí přecházet žádnou ulici a rovnou vchází do budovy školy. To samé je i s autobusy, které přijíždějí až ke škole, zastaví u školy a děti nemusí přecházet tedy žádnou ulici a rodiče tím pádem mají po starosti. Škola je také plně bezbariérová, takže naši školu mohou navštěvovat i handicapovaní žáci a mohou využít právě pro výuku výtah, který tady máme, a sice jak žáci teda základní školy, tak žáci základní umělecké školy. Získali jsme 10 nových tříd, novou dílnu, rozšířily se možnosti pro to umělecké zaměření, protože tady máme krásný koncertní sál, který využívá nejen na naše základní škola, ale v naší škole sídlí i 4. základní umělecká škola. Takže celé to zázemí je využíváno od 6 až skoro do 20 hodin do večera. Tento multifunkční sál, který bez nadsázky nemá široko daleko obdoby, hojně využívají také žáci navštěvující zájmové kroužky, ať už se jedná o seskupení taneční, pěvecké nebo dramatické. Celkem jsme napočítali více než 20 žánrově různorodých kroužků, což je na jednu školu neskutečné číslo. Domnívám se, že velké množství kroužků, které tady na škole máme, a výborný kolektiv pedagogů přinášejí své ovoce a my teda opravdu nemáme o děti nouze. Další novinkou, na kterou v rámci celé České republiky narazíte pouze sporadicky, jsou takzvané inboxy. Ty v současnosti slouží převážně pro výuku cizích jazyků. Pomáhají dětem takovou hravou formou.
a chceme jimi vybavit všechna oddělení školní družiny, kterých máme momentálně 8, protože nejen k výuce, ale i k zábavě a k pohybové výchově se dají tyto Xboxy používat. Pro ty, kteří nemají zrovna nějaký odpolední program a jsou už poněkud odrostlejší, byl taktéž v září loňského roku otevřen školní klub. Žáci druhého stupně zde mají na výběr hned z několika atrakcí a tudíž nuda zde v žádném případě nehrozí. Naši pedagogové od učitelů až po vychovatelky, včetně vedení, se snažíme pro děti dělat maximum a doufám, že za poslední roky to i rodiče cítí. Co říci závěrem, snad jen to, že 25. základní škola by mohla být v mnohem příkladem pro ostatní, protože slova jako nejde, nemůžeme či neumíme tady rozhodně neuslyšíte.